Zdravím tě, chlape. Dovol mi, abych ti položil několik zásadních, ale důležitých otázek. Byl jsi někdy na rande? Bylo rande vždycky úspěšné? Dotáhl jsi z holku z rande domů? Máš kvalitní vztah? Máš vztah podle svých představ? Funguje všechno ve vztahu, jak ty chceš? Přemýšlej. Pánové, já bych se chtěl pobavit na tohleto téma, co se týká rande a vztahy. Spousta chlapů dělá mnoho a mnoho chyb, jak na rande. Neví, co mají aplikovat. Neví, jak dlouhý má být rande. Má to rande trvat 60, 90, 120 minut, 200 minut, 4 hodiny? Ne. Určitě byste rande neměli prodlužovat. Já vám to prozradím. Rande by mělo trvat 60 až 90 minut. Možná jste to nevěděli. Možná tápete, jak na rande. Znáte další pravidla rande? Víte, o čem si povídat? Víte, co říkat, aby váš rozhovor s dívkou nebyl jeden velký pohovor do práce? Víte, čemu byste se měli vyvarovat? Jaký témata byste neměli používat? Přemýšlejte. Určitě se vám to stává, že prostě rande si myslíte, že je úplně vydařený. A najednou je to fail, je to chyba. Strašně velká chyba, vám se nedaří. Co teda ty úspěšní lidi, kteří si vodí ženy domů, dělají jinak? A tohle je právě možnost, kterou i vy můžete poznat. Ale dovolte mi, já jsem tady ještě zmínil, jestli máte spokojený vztahy. Víte, co byste měli dělat ve vztahu? Je v pořádku si nastavit pravidla vztahu na začátku? Někdo říká, ne, to je blbost, já jsem zamilovaný, měl bych to nechat plynout. Někdo vám řekne, no jasně, nastav si ty pravidla vztahu. Ano, já vám to prozradím. Ty pravidla vztahu byste si opravdu měli nastavit. Je to jedno z pravidel, jak mít úspěšný, kvalitní vztah. Možná si říkáte, že byste i po 5, 10, 20 letech chtěli mít sex jako na začátku vztahu. Chtěli mít partnerku, která vás bude uznávat, milovat, která se na vás každý den bude těšit a bude prostě vás neskonale pořád milovat i po 10, 20 letech. A i tohle, pánové, je možný. Ale musíte znát pravidla vztahu. Proto mi dovolte, abych vás touhletou cestou pozval na našlapaný bootcamp Buď králem ženských srdcí, který se teď koná. Odkaz vám nechávám pod videem, abyste se i vy mohli posunout ve vašem životě. Abyste i vy pochopili, o čem je to rande, o čem jsou ty vztahy. Protože těch pravidel je mraky, mraky, mraky. A když je všechny pochopíte, tak je to jeden velký celek, kvůli kterému se vám začne dařit. Budete si najednou odvádět ty dívky domů. Budete najednou mít spokojený rande, vztahy. Najednou po 5, 10 letech vám kamarádi budou závidět. Ty, jak to děláš, že ta žena tě miluje i po 10, 20 letech. A tohle na téhle akci vám vše vysvětlím. Společně to projdeme a naučíme. Takže jednej, protože teď je ta chvíle. Je tam posledních pár míst. Klikni na odkaz pod videem a já ti garantuju, že konečně budeš mít rande podle svých představ a vztah, jaký chceš. Uvidíme se na akci. Chceš mít vztah plný vášně? Umět se seznámit? Najít tu pravou? Celý život hledáme odpovědi na otázky, jak na ženy, jak jim rozumět, jak je zbalit a svést. A přimět je, aby se do tebe zamilovali a byl si konečně šťastný. Zažij akce se mnou a předvedu ti, že to jde prakticky, profesionálně a na pohodu, abys měl výsledky, jaké jsi vždycky chtěl, a to velmi rychle.
I ty máš právo na to být králem ženských srdcí. Mít žhavý vztah. Plný erotiky a vášně. Porozumění. Zábavy. Jemnosti. Vedení. Hravosti. A mít partnerku svých snů, být králem ženských srdcí a být šťastným.